Tak hráčem utkání je po zásluze vyhlášen fanoušky Vojtěch Šrom, tak já vám gratuluju. Vy jste dneska velkou měrou podepsán nad tím, že jste, pod tím, že jste dostali jenom tu jednu branku, tak jak náročné bylo pro vás tohle utkání? Tak dneska jsme se trošku spotili všichni, myslím. U toho gólu, co jsme inkasovali, tak jsem tam mohl být rychleji, mohlo to být všechno úplně jinak. Ale jsem rád za to, jak to dopadlo, že jsem si něco chytil, kluky jsem podržel a jsem moc rád za cenu. Při které z těch šancí, které jste vychytal, jste se zapotil teda nejvíc? Já myslím, že Stanču to hezky trefil, ale já jsem tam byl docela brzo. Ale bylo tam strašně moc skrumáží, takže to nejde říct, která byla nejtěžší. Máte to třeba paradoxně radši, když jde na vás víc střel, když jste hodně prověřován, než když na vás jdou 2-3 střely na zápas? Tak já myslím, že každý dobrý golman začínal tak, že hrál za tým, kde vychytal hodně šancí a tím se dostal nahoru, takže já to mám radši, ale musíme si říct, že by jich mohlo být trošku míň, aby jsme se mohli i nadechnout.